Čau lidi, zdraví vás tady fotr dnešního videa. A v dnešním videu nebudu testovat žádné potraviny, nebudu ochutnávat žádné potraviny. V dnešním videu vám totiž ukážu, jak si doma udělat tyhle ty výborný smažený kuřecí stripsy, a.k.a. KFC kuřátka, jak se tady tomu v Čechách docela rádo by říká, anebo taky anglicky fry chicken. Ukážu vám, že ten recept je strašně jednoduchý, nepotřebujete žádný křupínky, ani lupínky, ani bramburky rozdrcený, ani další jiný kraviny, aby vám to udělalo takovouhle krásnou strukturu. Ještě než začneme, tak bych chtěl říct, že tohleto video věnuju mému nejvěrnějšímu fanouškovi Adamovi, který mu říkají burger, takže si to doma koukej kamaráde udělat. Takže jdeme na to. Takže jak jsem říkal, recept je strašně jednoduchý, potřebujete teda vlastně k tomu kuřecí prsa, potřebujete k tomu mouku, potřebujete k tomu koření, a potřebujete k tomu olej na smažení. Takže máme kuřecí prsa. Ty prsa prostě vemu a rozřežu si je vlastně takhle jakoby na půlku. Udělám si z toho dva takovýhle filety a udělám z toho vlastně takzvaný roušky česky, anglicky stripsy. Jo, aby to mělo prostě takovýhle nějaký, aby to byl nějaký takovýhle proužek. Dávám si to všechno do misky. Takže to pěkně nařežem. Takže když to máme nakrájený, takhle krásně na ty stripsy, dáme si to do nějaký hlubší misky a naplníme to studenou vodou. Nesmí to kuře v tom úplně plavat, jo? Prostě ta voda tam musí být jenom po tu horní vrstvu těch kuřat, jo? To kuře v tom musí být jenom hezky namočený. Pak dál do toho dáme vlastně koření. Já jsem si tady k tomu připravil koření, který se jmenuje Baby Grill. Když kupuju koření nebo kořením doma cokoliv, nekupuju žádný prostě koření s chemkama, s glutamátama, s náhražkama, kupuju vždycky jenom čistou směs určitého koření. Je tam teda mořská sůl, je tam paprika, je tam rozmarín, je tam římský kmín, je tam cukr, je tam chili, je tam pažitka, je tam cibule, je tam česnek a je tam hořčiční semínko. Je to teda úplně bez žádných prostě přídavků nějakého glutamátu a takhle dochucovadel, to nechceme. Dále tam si dám ještě bazalku, protože ta v té směsi není a měla by tam být. A ten, kdo to chce mít úplně jakoby originál, aby to bylo prostě fakt pálivý, aby to bylo tak, jako to je třeba v tom KFCčku, tak si tam ještě přidejte kajenský pepř. Já ho tam ale dávat nebudu, protože by to děti nejedli, nesnáší pálivý jídla, takže kajenský pepř tam já dávat nebudu, ale vy si ho tam klidně dejte. Tak, vidíte, máme tam tu vodu, to kuře tam v té vodě jenom plave. Vůbec se toho nebojte, protože jak jsem říkal, ta voda se dost vlastně jakoby vsákne do toho masa. A dáme tam to koření. Toho koření se vůbec nebojte, jo? Protože to maso, jak jsem říkal, toho do sebe strašně moc nasaje. Takže žádný lehký kořeněný, ono by to pak nemělo úplně tu správnou chuť. Takže já dám klidně takhle vlastně polívkovou žíci toho koření, možná dám dvě, to by bylo asi lepší. Tak dáme dvě. Dáme tam tu bazalku, bazalku dáme taky tak polívkovou žíci. Vrchovatou. A i když v tom koření je sůl, tak my tam ještě špetku soli přidáme, zhruba tak kávovou lžičku. Tak hezky to spolu promícháme. Ten nálev, tu vodu, když tam je syrový kuře, samozřejmě by se to asi úplně nemělo, ale je potřeba ho lehce ochutnat, jo. Jestli je to doslaný, jestli to má dost jakoby výraznou chuť a tak dále, takže stačí také trošku na lžičku té vody a malinko ochutnat. Je to výborný. Já ještě teda dělám to, že jsem mu takovýhle prostě ostrý špičatý nůž a to maso prostě propíchám, jo. Někdo by mohl říct, ale z toho, to by se s masem dělat nemělo, z toho vyteče veškerá šťáva. Jenže kuře není vepřový ani hovězí, jo. Hovězího masa je to asi nesmysl, protože tam by asi vám vytekla všechna krev a všechna ta chuť. Ale u kuřecího masa to absolutně nevadí. Tím, že to propícháte, se dostane do toho masa víc tý chuti a samozřejmě to bude chudnější a bude to křehčí. Takhle to dáme do ledničky, mělo by se to samozřejmě nejlépe nechat uložit třeba přes noc v té lednici, ale stačí, že tam dáte úplně klidně třeba na hodinku, jo, úplně v pohodě to stačí, takže maso dáme do lednice. Teď si připravíme směs mouky. Ta mouka musí být vlastně okořeněná taky. Ty mouky bychom tam měli mít zhruba asi tak půl kila, záleží kolik toho masa děláte, já tam mám kilo a půl prsou. Do té mouky ještě přidáme vlastně lžičku škrobu,
klasický nějaký prostě bramborový nebo kukuřičný škrob. Dáme tam takhle vrchovatou žíci a samozřejmě tu mouku musíme taky okořenit. Tak, do mouky přidáme žičku soli, červenou papriku, tak dvě polívkové žíce, jedně vrchovatý, to vůbec nevadí, protože ta paprika tam je výborná. Voní to nádherně ta paprika. Tak, dáme tam opět bazalku, dáme tam dvě takové lehké polívkové žíce. Tak. Pak bychom tam měli dát samozřejmě zhruba dvě kávové žičky toho kajenského pepře. A ten já tam dávat nebudu. A dám tam ještě tuhletu směs toho baby grillu a měj tam zhruba polívkovou žičku. Tak. Pořádně to promícháme tu mouku, aby byla fakt jakoby, aby to prostě pokoření bylo všude v té mouce. Vidíte, že to má takovouhle hezkou barvu, ta mouka. Tak, takhle zhruba by to mělo vypadat. A teď si počkáme na to kuře. Takže kuře máme odležený, nechal jsem ho marinovat v té lednici asi hodinku zhruba. Vidíte, že tu vodu to do sebe nacucalo. Samozřejmě tam ale ještě dost vody zbylo, ale to je v pořádku. Protože ta voda nám právě na sebe bude vázat tu mouku a to nám udělá tu výbornou, známou, křupavou krustičku, kterou právě znáte z těch KFC kuřátek a která vám tak chutná. Takže my jdeme na to, připravíme si olej, nebudu to smažit ve friťáku, protože ta mouka vlastně do toho oleje pouští dost vlastně jakoby toho kalu a ten olej z toho friťáku by byl pak stejně nepoužitelný. A co si budeme povídat? Smažení na čerstvém oleji je vždycky to nejlepší, takže jdeme na to. Takže vezmeme si takovýhle hrnec, zhruba v takovýhle velikosti, aby nemusí být úplně největší, aby jsme tam toho oleje nemuseli dát zase tolik, aby ty kuřata v tom vlastně plavaly. Naliju tam opravdu, dá se říct, celou flašku a holk prostě vás to bude stát ten olej, no, ale takhle, co si budem povídat, olej stojí 30 korun, jako nemyslím si, že to je úplně něco hroznýho. Tak to oleje tam máme zhruba asi tolik. Já si myslím, že to bude úplně bohatě stačit. Ten olej musí být samozřejmě rozpálený, aby měl tu správnou teplotu. A než se nám rozpálí olej, nesmíte ho zase úplně přepálit. Já to dám teda na míň, protože budeme ještě obalovat. A než se nám ten olej rozpálí, tak si začneme dělat vlastně ty obalované stripsy. Takže ukážu vám tu techniku toho obalování těch stripsů. Připravíme si tu mouku, to kuře, připravíme si talíř, na který ty obalované stripsy budeme dávat. Nejlepší, když to děláte ve dvou, jeden obaluje, druhý smaží, aby se vám to tady na tom talíři nekupilo, nesmíte to dávat moc na sebe, aby se to na sebe nenalepilo a tak dále. Takže na ten talíř, co budete mít na talíři, dát do oleje a dělat další, ale zase hlídat, aby se vám to nespálilo, ale přesně vám řeknu, kolik minut zhruba by se to mělo v tom oleji smažit. Takže jdeme obalovat. Máme to takhle, jak jsem říkal, že nám to plave krásně v té vodě, hezky si to promíchneme a tím, že jsou ty kuřata mokrý, je jedině super, protože nám to bude na to krásně chytat. Vezmeme si ten strips, vezmeme si ho vždycky takhle ze spoda z toho mokrýho, takhle ho hodíme do té mouky a takhle ho tou rukou prostě mačkáme a vlastně v té mouce obalujeme, až to vypadá vlastně takhle. Vidíte, že už teď to vypadá vlastně jako ten strips, dáme na talíř. Jedeme dál, další a jedeme, obalujeme. Je to trošku pracní, samozřejmě já jsem jich dělal hodně, protože to nedělám dneska jenom na ukázku pro YouTube, ale udělal jsem to teda rovnou i rodině. Samozřejmě bude všude mouka a všude bordel, vždycky to takhle oklepte, aby to prostě, aby tím tý mouky nebylo tolik. A obaluje se a jede se. Tak, máme tady obalených pár stripsů. A jdeme je smažit. Tak, když máme olej rozpálený, a to poznáme jednoduše, když vezmeme trošku špetku té mouky, hodíme ji tam a ona se začne smažit, tak můžeme začít smažit naše kuřátka. Dáme jich tam tolik, aby prostě se na sebe nějakým způsobem nelepily, aby se i na tom dně nepálily. Když už ten olej máme takhle hezky rozpálený, tak se to dáme klidně na míň. Ty kuřata smažíme zhruba 4 až 5 minutek, záleží jak jsou velký, ale tím, že se to kuře smaží a je to vlastně kuřecí prso, tak je poměrně rychle hotový.
takže se nemusíte bát, že by bylo nějakým způsobem syrový nebo něco podobného. Občas je jakoby prohodíme, aby se nám tady na sebe nenaletěli a necháme pěkně smažit. Už cítím tu výbornou vůni toho koření a všeho, jak to spolu hraje. Není to recept, který bych dělal poprvé. Ty kuřata nebo ty ředilety s fried chicken už dělám poměrně dlouho. A už ten recept mám trošičku vychytaný. Samozřejmě, když to budete dělat poprvé, nemusí se to chovit úplně tak bezvadně. Ale myslím si, že na tomhle to není to vzkazy. To, že je to kuře usmažený, poznáte krásně podle té barvy. Víte, že už je krásně dozlatová. Takže kuře můžeme vyndat a dát další kousek. Takže vidíte, že recept nějak složitý není. Dá se říct, že je to pár ingrediencí, je to poměrně jednoduchý, nezabere to ani moc času. No a samozřejmě nezbývá nic jiného, než to ochutnat. Tak vidíte, že ta struktura je úplně podobná, nebo respektive úplně stejná, jako třeba v KFCčku. Zkusíme teda ještě tu chuť. To kuře je prostě křehoučký, úplně krásně měkký, jak bylo namarinovaný v tom koření. Je krásně křupavý, není přesolený, není překořeněný, je prostě tak akorát. Akorát, jak jsem říkal na začátku, nedělal jsem to pálivý, takže nepálí. Ten cayenský pepř tam ale samozřejmě tomu dodá úplně tu pravou chuť. Kdyby tam byl, tak si myslím, že by to nikdo ani nerozeznal. A možná by řekl, že jsou i lepší než toho KFCčka. Tak dobrou chuť. Doufám, že se vám povedou jako mě, že si pochutnáte. A pokud chcete vidět další video, tak samozřejmě zanechte odběr. Můžete dát i zvoneček, abyste viděli všechny moje nové videa. Samozřejmě pokud se vám to video opravdu líbilo, tak zanechte like. A pokud se vám samozřejmě video nelíbilo, tak už obligátně dejte 1685 dislikeů. Zdraví vás tady fotr, užijte si tohle výborný kuře, až to uděláte a sledujte další moje videa. Čau!